V tomto videu pro vás mám tip na další rychlou polévku a to je hrachovka s párkem. Budete na ní potřebovat 250 g suchého hrachu, 1 střední cibuli, 2 kvalitní párky, 3 brambory, 2 stroužky česneku, kousek másla, lžíci polévkového koření a stejné množství majoránky. Hrách si večer předtím, než budete polévku připravovat, namočte do studené vody. Na 4 porce vám bude stačit polovina sáčku. Vody nalijte alespoň 3krát tolik. Druhý den vodu slijte a hrách důkladně propláchněte pod proudem studené vody. Cibuli si oloupejte, na drobno nakrájejte a na kousku másla ji osmažte do zlatova. Přisypte hrách, zalijte ho vodou, přiveďte k varu a nechte probublávat do změknutí. U mladého hrachu to může být otázka půl hodiny. Mezitím si oloupejte brambory a nakrájejte na kostičky. Vložte je do malého kastrůlku, přisypte polévkové koření, zalijte půl litrem vody a uvařte do měka. V momentě, kdy bude hrách i brambory měkké, slejte oba hrnce dohromady, prolisujte k nim česnek, přidejte nakrájený párek a majoránku a nechte pod pokličkou ještě pár minut povařit. Poté polévku ochutnejte a podle potřeby ještě dosolte a můžete servírovat. Polévku můžete podávat s čerstvým pečivem anebo z krutonky. Přeji vám dobrou chuť, pevné zdraví a budu se těšit zase za týden.